Jak krásný pohled na tuto krásnou továrnu. Ajaj, co jsme do toho zase investovali. No dáme pánové, čus, já jsem Robix a vítám z dnešního videa. Dáme pánové, dneska budeme dělat extrémní upgrade na této sirupárně, protože potřebuje docela akutně upgradenout. Jo, za prvé potřebujeme víc barelů, protože momentálně tu mám jeden a další jsou ve městě. Další jsou víc dřeva, protože podívejte se, máme extrémně dřeva, o který se postaráme momentálně. No a asi můžeme jít na to. Takže první, co hned uděláme, tak je, že půjdeme co nejrychleji si nesekat dříví, protože podívejte se, kde až mám ten přívěs, jo, ten přívěs je až někde pryč, takže já mám ještě nějaké nasekané dříví, ale to 100% nebude stačit. Takže pojedeme ještě nasekat nějaké. Taky doufám, že v té štípačce mám nějaký kámo palivo, jestli ne, tak jsem docela cooked. No, ale dáme pár ještě před tím, než začneme všechno toto, byl bych moc rád, kdybychom dali like a odběr se zvonečkem a taky ohodnotili do komentářů, jak se vám budou líbit tyto edity, protože můj kamoš tak zkouší editovat toto video, takže bych byl moc rád, kdybyste mi v tom abyste mi jakoby řekli, jestli se vám to líbí víc a my můžeme jít na to. Takže teď si takhle najedeme. Tak, a teď máme to dříví, to tak jakoby moc nepotřebujeme, spíš bych si teď najel. Počkej, máme to zaplý? Vypadá to, že to jsme vyplý. Ještě, že tak. Nic jiného tu vlastně není, až na to, takže to rychle dávám. Jinak, kdybyste se ještě ptali, jak to, že ten trak, tak ano, kasnoval jsem ještě lehonce ten trak v offscreenu. A jinak nic ostatního už jsem nedělal. A my můžeme jít na to, takže rychle musíme co nejrychlejš. Ti nastartuj si, tak. Budeme si to dát nějak tam pak, ale teďka bych chtěl, protože když jste se podívali, v offscreenu jsem se ještě připravil, podívej se, kolik máme těch stromů, to je krása. Takže se dám na to, si to tam jdeme naházet a já se ozvu, až si to tady naházíme. Já si jenom rychle tady pojedu si dát přesně tady, počkej, jak to nějak vyjde. Chtěl by to tady. Dobrý, teď vyjedem. Ukaž, bylo to nějak dobrý? Ale jo, nějak to tam je dobře. Teďka dáme to nakácený dřevo, dáme na to. Tady do toho, protože tohle je upgrade naší továrny. Což není jenom tak, protože budeme upgradeovat jí jednou věcí. No, vylepšení spíš bych řekl. Vylepšíme to, aby jsme měli více dřeva a vylepšíme tím ještě jednu věc, ať máme víc barelů, protože chci v ní ještě mám jednu věc a to je ta, že co nejdřív, protože jak máte to dřevo a musíte skácet všechno toto, tak je to docela těžký, že? No za nějakých 50 000 dolarů si můžeme koupit, aby ten kotel byl elektrický. Takže to bude náš hlavní cíl, ale ne v dnešním videu, protože to by bylo brutální upgrade, ale my chceme takový lehký upgrade, taky už máme 67 připojených stromů, takže to máme naplno. A já, když to vždycky avkuju, tak tady furt mi dochází dřevo a musím furt kácet další den a ten další den třeba chci jet do města pro nějaký díly a tak dál, no pro benzín. Takže to rychle tady dáme. Tak. Ještě pár. Už to přece vypadá, že je to hodně, ale to je tak ani ne na 2 dny. Takže tak, jako pořádný. Takže to tady rychle dáme. No ale bohužel tu mám docela bordel. Toho se nevšímejte. Ten nebudem ignorovat. No a jdeme na to. Takže boom. Startujeme. Ještě bych toto mohl připojit. Ještě tady máme barel, OK, takže máme 2 barely.
Máme jich dohromady 5, já bych potřeboval 10 minimálně, jo. Takže ještě přikoupíme dalších pár. Tak, ještě to párkrát zkusíme. Tak, vypadám boom boom. No ale teďka, aby jsme to mohli skácet, potřebujeme motorovku, jak v prvním díle. A tu jsem si nechal samozřejmě, no jasně, tam vzadu. No tak tam doběhnem. Joink, tak máme ji. No a jdeme skácet pár těch stromů, všechny nejsou teda vyrostlí, budeme doufat, že jsou nějaký vyrostlí. A měly by být, podle mě, počkej, tento logicky nebude, nebudou, všichni jsou, ok, takže bych nakácal jich pár jenom. Nakácal bych jich pár přece, ať jakoby se tady pak nějak hýbem. A tuto bychom ještě borovice mohli skácat. Protože tyto borovice měly být ještě, aby jsme postavili tu moji párnu, ale momentálně to nepotřebujeme, takže tak. Ještě to skácíme párkrát, protože musíme si to udělat na kousky. Logicky. Pojď. Tak, toto. Máme to? A teďka, co uděláme, tak nažhavíme tento stroj. Funguje naštěstí. To už jsem se bál. Že nebude fungovat, takže to tady rychle dáme. Budeme zkrátka ještě potřebovat na garáž. Takže si ho tady rychle dáme. Když já nad tím, když tak přemýšlím, tak my nemusíme kupovat další barel, protože zkrátka tu máme ještě jeden. No a když máme tento barel, tam máme barel, ještě si vyzvedneme další 3 barely, tak nám to stačí. Takže já když tak bych v off-screenu, tak bych dokoupil další. Tady bych rychle ještě naplnil úplně do max 240, aby jsme ještě měli tady na max. Připojil ještě pár dalších stromů. No a to si myslím, že bude asi všechno, protože jakoby ještě se aklimizovat na jakoby jsme to měli všechno elektrický a pak už to bude o dost jednodušší. Budeme mít extrémně moc peněz na tuning tam vzadu našeho Koeniga, jak tam je, toho našeho zeleného. Že bude mít na to hodně peněz, hodně času i. No a jak já říkám, prostě když jsme teď chtěli, můžeme vydělat několik tisíc dolarů, přece bude to velký, jako budeme muset hodně dlouho to dělat. Ale i tak prostě furt je to něco. Takže, tady dáme, rychle to musím párkrát tady dát. Tak. Něco si tady necháme, dobrý. Převezem to tam. A dámy a pánové, ještě si vezmeme ty barely. Takže já jsem vám ozvu, až ty naházím ty dřeva na hromadu. Dámy a pánové, máme to tady nanošený, docela toho máme hodně. No a teďka bych se nejradši bych jel tedy pro nějaký ty barely. Ale bohužel jsou tu i v neděli, mají o víkendu zavřeno, takže já budu muset počkat až do pondělka. Takže dámy a pánové, já se vám ozvu až v pondělí. Přece jsem říkal, že si stavím až reálně, že se ozvu, ale ještě nemůžeme rozhodně se nedočkat. Tak s Francisem počkáme, pokecáme, no a já se vám teda ozvu, až budem tam, kde se kupují barely. Pánové, pomalu, ale jistě přijíždíme na místo určení, kde se kupují barely a prodávají. No a na mě tam budou čekat minimálně 3 barely, se vsadím, počkej. Teď to driftnem, že jo. Let's go. OK, takže máme 3 barely, jo, to už si můžu zapsat, bohužel nemůžu sprintovat kvůli mýmu trestu za smrt. Že jsem ještě jednou mezi tím zemřel, protože jsem na cestě zemřel, takže jsem ještě musel jednou.
A chtěl by to ještě jedno. 11 minut ještě, ty kokys, no. Takže. Počkej, ne, nevykupujou prázdní barely. Kam kdyby to třeba vykoupili za 300 na kávu. Nový biznes, nakoupit, prodat hned. No a dáme, pánové, tím pádem si rozsvítíme na to neony. Dáme, pánové, tím pádem lehonce jsme vylepšili naší továrnu, tím navozili jsme nový dřevo, koupili jsme nový barely a mnoho dalšího. Já doufám, že jste si tohle video užili, dejte like, odběr se zvonečkám a budu se těšit u dalších videí. Zatím čus!